Krabým krokem a pak žabým skokem, trochu bokem, kam dohlídneš jen rybým okem. Je rybníček, rákosí, raci, moci, šneci, tam uvidíte děti teda hodně zvláštní věci. Šupiny šustí a vlny se vlní, karlík zlatá rybka vám přání splní. Neváhej a něco si přej. Kvalitní zboží, kvak, kvak, luxusní zboží, kvak, kvak, nevšední zboží, kvak, kvak, solidní zboží. Hara burdí, haram pádí, kdo má nohy, na břeh pádí, jo pádí. Kvak, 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 hara burdí. Amigo, nástup. Roury dáme do řádku, uklidíme zahrádku. Chytejte. V neděli nepracuji. Hele, saňky. Solce. Signore, nasedat. Ahoj. Střídáme. Sáňkování, to je krása. Co říkáte? No, ale na sněhu by to bylo mnohem lepší. Přání? Od toho jsem tu. Karlík, zlatá rybka. Doporučuji Grónsko. Ideální místo pro zimní sporty. Tak jedem! Jedem. Ukončete nástup, dveře se zavírají. A pro mě taky něco. Pozor, pane Karlíku! Ty už se trefím! Pomáš! Tadyhle, jak tadyhle. Tuhle. Dík tučňáčku. Já jsem signor a tohle. Povozíme ho. Ha? Tak nasedat. Tak do toho, signore. Jste silnější? Tak jo. Ahoj. Konečná. Vystupovat. Tak, teď budeme saňkovat my. Slyšíte? Polární liška. Tady někdo pláče. Koukejte. Hledáš tatínka a maminku, viď? Tak vidí, určitě zima. A nechceš povozit? Kde pak povozit? Hledá velkého pletače, aby mu upletl čepici z bambulí. Až jí dostane, bude dospělý. Viď? A kde ho najdeme? Víte? Vím. Pojďte. A jsme tu.
Vítám vás, jsem velký pletač. Co vás přivádí? Upleťte prosím čepici pro tučňáčka. Jo, a z bambuly. Ale nejdříve si zahrajeme kuželky. Když vyhrajete, upletu. Ty začneš. Do toho, signore! Hopla. A teď ty. Hoši, hoši, takhle se hrají kuželky, takhle se hrají. Vyhrál jsem a čepičku dostaneš za rok. Pane pletači, prosím, mohl bych to také zkusit? Prosím, prosím, házejte. A šup. Sláva. Hurá! Sláva. Hurá! Vyhráli jste. A už jděte, mám práci. Tak ahoj. Ahoj. Pane Karlíku, nasedat. Jo, jízda pro vítěze. A tučňáček má svoji čepičku. Příští stanice rybník Bahňák, odjezd. Jedeme a jsme doma. Já už asi půjdu spát. Moje řeč. Zítra vám pomůžu uklidit zahrádku. To jsem zvědavej. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou.